Zdarec. Mike Godwin je tady, jedeme live na streamu na Twitchi se záznamem na YouTube. Dámy a pánové, já mám pro vás dneska další unboxing a další brutální loupačku. Nufi, Nufi vydalo novou klávesnici R96. Abych byl úplně přesný. Tady mám R96 původní verzi. S tou si to poměříme. Tady mám R96 verzi 2. Co mě docela překvapilo, na první dobrou, na první pohled, jak najednou mají decentní balení. Kýkepy už mají profesionálnější v papírovém pouzdru, ne jenom v tom blistru a hotovo. A co se týká klávesnice samotné, má opravdu pěkný, decentní balení. Tady ten uh, pololesk, nebo pololesk, tady ten... Uh, pololak. Je strašně levná úprava, ale působí to, řekl bych, velmi atraktivně. Co je uvnitř balení? Balení má klávesnici samotnou s krytem proti prachu, což já jako docela cením. To je velmi užitečná věc. Ořezová klávesnice je 96%. Jediný, co já té klávesnici můžu i v téhle generaci vytknout, že šipky a numerika nejsou ani trošičku odděleny. Třeba Asus má stejnou ořezovku, stejně velkou, ale krásně na tom zapracovali s malým oddělením, takže se ti nestane, že by si se spletl a nějak špatně jo, zvolil místo shiftu šipku nahoru, protože tady je prostě proluka, je tady mezera. Což mě přijde jako obrovský OK. Každopádně v základu má klávesnice neprůhledný klávesy, takže když to zapnu, svítí mi to všude kolem, ale ne skrz klávesy. Klávesnice má nastavení Windows a Mac, klávesnice má USB-C, klávesnice má dvoupolohový poměrně robustní nožičky, ze spodu je průsvitná a to je první velký rozdíl oproti té základní verzi, oproti té první verzi, která má neprůhledný spodek, tak tady už je průsvitný, takže krásně vidíme, jak nastavené ledky. Proky kiskluzový silikonový nožičky, to všechno je víceméně stejný. Jo, to tady jako není úplně co řešit. To je, řekl bych, identický. Včetně kovového štítku. Tohle já miluju. Mm. 4000 mAh. Tak, zvednout na té nožičce. Low profilovka, příjemně laděná, nepotřebuju nějaký armrest nebo něco na to, aby se mi na ní dobře psalo. Dál, mám v balení alternativní klávesy, a to jak alternativní entry, pro sladění barev, tak Windowsářský klávesy, protože defaultně Option Command, mi tahle ta klávesnice přijde s Appleáckým nastavením. I přesto všechno, že zvládá Mac nebo Apple versus PC, tak používám nastavení pro PC. Tak či tak i na tom Macu. Vysvětlím potom proč. No, protože si vlastně klávesnici stejně kustomizují v rámci nastavení, tak jak to vyhovuje mně. Takže alternativní klávesy není potřeba. Snad jediná, která je absolutně boží, je kočička. Místo téhle klávesy si prostě můžu dát kočičku. Na tom si jako raketa ujíždím. To se mně hrozně líbí. OK. Další, co mám, je USB A, USB C, kabel. Na nabíjení, na updaty, na komunikaci. Takže tahle ta klávesnice má výhodu v tom, že může být kabelová, může být Bluetooth a může být WiFi 2.4G dongle. Zároveň s tím tady mám držák na dongle, který přiklapnu na kabel. A pojď, a hop, tak. Tím pádem si to celý takhle s sebou můžu nosit, jako kdyby v setu. Skvělá věc na přenášení, absolutně skvělá, fantastická věc, jinak absolutně zbytečná. Spousta značek to dělá tak, že dongle schovají do klávesnice, do těla klávesnice, vystřeba třeba korzér a podobně i ten Asus. A další, co dostanu, protože si můžu vybrat určitý mikrospínače, tak další, co dostanu, jsou jejich mikrospínače k testu. Ať je to. Pojďme natočit mikrofon. Tactile. Tuhý, měkký. Tady vlastně s těma má to jsou myslím Wisteria mikrospínače, mám zrovna tu první edici. Takže první edice, jak je na tom zhlučností. Pojďme si ještě natočit mikrofon. Mě, zabalil mě to skřítek, ale to nevadí, my ho posuneme. Nufi R96 verze 1 s Wisteria fialovejma mikrospínačema. Tuhle tu novou verzi, zhodíme to úplně stejně z nožiček, mám na mikrospínačích Brown 2.0. Jsou tiší, jsou takový malinko tuší, jsou mě příjemnější, kladou příjemný odpor, řekl bych, že zrovna ty Browny jsou pro gaming velmi příjemný, pro psaní můžou sem tam být malinko, malinko matoucí a chce to trošičku zvyku, protože u tohohle, u toho brownu mikrospínače já ze začátku překonávám nějakou sílu a pak ten mikrospínač jako kdyby sám spadne. Co je důležitou součástí balení? Je tohle. Toto je něco, co jako absolutní nováček v rámci používání nuffy nechceš minout. A i jako pokročilý, protože verze 1 má jiný nastavovací zkratky než verze 2. So, a máme tady novou Newfie holčičku, takže kdo je kamarádem z Kawaii, kdo má rád animečko, určitě si někam nalepí. Já taky, samozřejmě. Q&A ve spoustě jazyků, to nás úplně nezajímá zajímá nás tenhle ten datasheet. R96 verze 2. Připojení. Základní zkratku mám tak, že FN 1, 2, 3 jsou Bluetooth. FN 4 je wireless connection. Přehodím na střední pozici spínač. Jdu na drátovku. Napájím se drátem. Přehodím úplně doprava spínač a jsem na vypnuto. OK. Teď nás zajímá další. Zapíchl jsem dongle, boom, svítíme zeleně, vidíme, že jsme spojení, následně přeběhneme do RGB režimu, který je na obou dvou stranách stejný a je pokročilejší na rozdíl od verze 1. Ale caps lock dává mi na vědomí, OK, num lock mi na vědomí nedává, co tady máme ještě, right side RGB, win, mac mode, Tady uvidím, posunu se, tady potom vidím stav nabití a stav nabití. Mám takový dobrý dojem, že si můžu čeknout FN. Ano, moje chyba. Toto je Power Saving Mode zapnutý, vypnutý. Ček baterie je zlomítkem. Oranžová, napůl vybito. Můžu si to nechat trvale zapnutý, tu ukázku. Nastavení, podsvícení. Mám FN a šipky a potom rychlost a intenzita, fn a čárka tečka, po našem. Takže fn a šipky, ano, měním styl podsvícení a měním barvy podsvícení. Šipku doleva měním styl podsvícení, šipku doprava měním barvy podsvícení. Šipku nahoru a dolů měním intenzitu podsvícení. A tady ještě měním další vlastnosti. Takže tady mám spoustu, spoustu voleb pocvicení. To ovšem není všechno, co můžu zvolit. Další, co tady mám, je Fn, M a šipky, je Side Settings. To znamená, tyhle ty dva proužky Fn, M a šipka, a volím si režimy. A zase i tady si volím intenzitu pocvicení. Nejslabší level bohatě stačí. Toto se mně docela líbí. Tady si můžu nastavit rychlost. Zpomalit. Zrychlit. OK. Můžu si povybírat stálou barvu. Měnící se barvu. Nebo vlastně breathing, omlouvám se. můžu to vypnout, můžu nahodit duhovku, anebo zase, toto se mi třeba hrozně líbí, toto mám nejradši, oranžový, který mi takhle jako jenom proplouvá. Parádička. Další nastavení, sleep mode, to už jsme si ukázali, screenshot, na to mám tady zvlášť klávesu, potažmo fn a tahle ta klávesa, jdu do screenshotu a další komba, stav baterie, a faktory reset. Pokud si něco nastavím tak, že bych to nezvládl, že by to nebylo dobrý, že by to nebylo OK, můžu si udělat faktory reset na klávesnici. A tady mám zase plagát Newfy holčičky, takže za mě mega OK. A my můžeme jít do praktické záležitosti. Praktická záležitost je, že když zapnu Google Chrome prohlížeč a pustím se do nastavení, tak můžu poprvé v historii Newfi nastavovat nejenom na PC, ale i na Macu. Režim Kabel, připojit. Mac už mě upozornění, jestli chci průvodce nastavením klávesnice, já nechci. A jdeme na to. VIA key mapping je kompatibilní s, s velkým množstvím kláves. A jdeme na to. Autorizovat zařízení, což znamená, že z webu Nufi musíme stáhnout jejich. JSON, Jason soubor. Přímo z webu Newfi si první stáhneme definici klávesnice R96 verze 2, stáhnout stažené soubory, uložit a v aplikaci VIA Keymapping Mapping si musím nastavit Design tab, zapnout v zubatým kolečku, jdeme do designu, load, stahování, Nufi R96 někde úplně do minulosti mi to skočilo. OK, dobrý, mám nahraný design klávesnice. Teď to jdeme autorizovat. A je to. A teď se můžu kompletně hrabat v nastavení ve všech bindech, ve všech vlastnostech. A mám tady od 0 až po 7. Takže tady mám 8 vrstev nastavení. A doslova a do si celou klávesnici můžu udělat podle sebe. Tady mám vrstvu, kterou používám já, Windowsáckou. Stejně tak můžu upravovat mekácké nastavení. A můžu si vytvořit absolutně svoje nastavení. Mám tady klávesy základní, ABCD, Page Up, Page Down a tak dále. Mám tady mediální zkratky. Mám tady nastavení pro makro, mám tady nastavení pro přepínání mezi vrstvami, to znamená pro přepínání mezi nastavením, což je podle mě výborný. Mám tady speciální klávesy, dokonce si můžu nastavit třeba funkce z myšky a podobně. Mám tady nastavení přepínání pod svícení. To de facto máme na druhé vrstvě pod FN, jo? Bright, RGB Mode, Hue a vidím to, můžu si to popřesovat, kde, jak mi to přesně vyhovuje. A mám tady custom klávesy. Další věc, mám tady možnost nahrávání makér. Makro můžu nahrávat jen a pouze ve full screenu. Takže takhle. Jdeme do full screenu a jdeme nahrávat. Stop. A je to. Mám hotovo. A dám si ho uložit a pod M0 mám přiřazený makro. Můžu si ho editovat, můžu si ho upravovat, můžu na něm dělat, můžu ho mít optimalizovaný, nebo nemusím a můžu si nahrávat i prodlevy mezi stiskem kláves. Takže za mě absolutně v pohodě makroeditor. Vypadneme z fullscreenu. Save a load. Můžu si uložit nastavení, tím pádem mám jistotu, že o něho nepřijdu. A to zcela konkrétně tak, že si ho uložím do počítače. Do klávesnice se mi nastavení a ten celý load ukládá automaticky. A pak tady mám level podsvícení. Takže. Pojďme se přesně podívat, co se nám tady děje. Všechno podsvícení vypnuto. Nic se neřeší. Solid color, jednolitá barva. Můžu si vybrat intenzitu, a to jak fyzicky, tak samozřejmě v softwaru. Teď to potahuji v softwaru, v nastavení, a stejně tak v nastavení si můžu vybrat barvu. Žlutá, červená, oranžová, všechno v pohodě. Další, gradient up, down, a zase i tady si můžu potom vybírat, můžu pracovat s intenzitou podsvícení a podobně breathing, dých, efekt dýchání, tady si můžu nastavit rychlost toho efektu dýchání, pomalejší, rychlejší intenzitu a zase barvu, všechno. Vlnovka přes klávesnici, rychlejc, pomalejc. Pinwheel. Tady ty příjemné pastelové barvy se mi na tom obrovsky líbí. A zrovna tohle je kombinace, na které já si docela ujíždím. A to je modrá a žlutá. To já můžu. můžu tam dodat červenou, v základní, má to nějakou základní barvu a pracuje do toho druhá barva. Je tady strašně moc, obrovský, obrovský kvantum různých režimů. Je toho na výběr neuvěřitelně moc. Typing hitmap je výborná věc. Reactive simple se potom projevuje, kde já píšu, tam to problikne. Solid, Multi, Splash a tak, a, a tak dále a tak dále. Je toho prostě hrozně moc. Těch režimů je neskutečně moc. Docela mě štve v rámci této aplikace, že já tady nemám možnost si vyloženě vybrat svý klávesy, který chci jak podsvítit. To znamená třeba tak jak u Corsairu nebo u Asusu si vyloženě nabindovat přesně svý barvy. To je trošičku škoda to je trošičku škoda a řekl bych, že by bylo docela příjemný, kdyby ta možnost tady byla. Kdybych já se mohl vrhnout do podsvícení a udělat si ho přesně podle sebe. Ale nemůžu. Pojďme otevřít další část toho balíku a to jsou keycapy. Jsou pořád baleny v blistru, ale už je to zajímavěji udělaný. Opravdu ten přístup k tomu je trošinku profesionálnější. Je poznat, že máme... Wow, já k tomu dostanu takovouhle měkoučkou podložku. Na to, abych si ty klávesy mohl hezky vyskládat. Dobrý, to se mně líbí. Jo, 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 OK, beru, beru, nemám vůbec nic proti. Jedno patro, druhý patro, sympaticky poházený, to je paráda, to se jim povedlo, z toho mám vždycky radost, když vidím, že takhle hezky se daří. To je skvělý. No. ok. <laughs> A musím nechat, že mě tady chybí jedna věc, nebo jsem si ji možná nevšiml. Vytahovák na klávesi. Omlouvám se, vytahovák na klávesi byl zalezlý, trošičku schovaný v krabici. Líbí se mi, že tady mám vytahová, který je docela pevný. Není to žádný chrastítko. A nemusím se bát tím pádem, že zrovna tomu vytahováku něco prostě udělám. Je to úplně základní nástroj, stojí to pár korun, ale beru to jakože že věc hodně potřebnou. OK. Než se pustíme do přehazování kláves, poměření Nufi verze 1 proti Nufi verze 2. Doslova do designově žádný rozdíl. Funkčně obrovský rozdíl. Verze 2 víc nastavení, Verze 2 víc variant mikrospínačů. Verze 2 hliníkový šasí versus plastový šasí. Vůbec můžeme se jít podívat na web Nufy, kde oni to mají celkem, bych řekl, dobře zpracovaný a dobře nahlídnutý. Víceméně nás zajímá to, že mezerník je vytlumený silikonem na verzi 2. Můžu nastavovat přes uh, QMK a VIA. 1000 Hz polling rate na 2,4 GHz versus 500 Hz, což ale znamená, že u Nufi verze 1 ta baterka vydrží kousíček díl. Obě dvě 4000 mAh. Airfeed. A tady dostanu ještě uh, Nufolio, jo? Mhm. Uh -huh, OK můžu ještě dostat přenosnou kapsičku na verzi 2. Co mě zajímá je to, doslova a dopismené mě zajímá to, že tady tady mám plast na verzi 1, tady mám studený kov, studený šasy, hliníkový šasy, což je samozřejmě mnohem příjemnější a ta klávesnice je potom malinko těžší a hodně víc odolná. Jinak ty klávesnice vypadají opravdu, dá se říct, ve všech ohledech stejně. Když to vezmu takhle ze spodu, tady je průsvitný plást, tady není. Ale jinak, stejný nožičky, jo, stejně udělaný, stejně fortelně zpracovaný, stejný ovládací klávesy, stejně umístěný USB-C, všechno jinak stejný. Tady není opravdu co řešit. I rozložení kláves, což je právě moje výčitka, je vlastně úplně stejný. Protože jsem čekal, že u té verze 2 udělají nějaký zabrání, abych měl ty klávesy odlišený, aby se mi nestaly nějaký miskliky, random kliky a podobně. OK, půjdeme loupat, půjdeme loupat. Eh, líbí se mně, <laughs> dobře, OK. Líbí se mně, že ten nástroj už je trošičku roztažený, takže nemám problém tu klávesu chytit a krásně mi zapadne. Ocením. A pojedeme to jak minule, řádek pořádku. Je to taková ňahňavá práce, ta podložka je úplně na nic, jen tak mezi řeči, uznávám. <laughs> pojedeme prostě řádek za řádkem. Trošku mě zároveň s tím mrzí, že v rámci neprůhledných kláves mě dají možnost unifikovat si barvy na klávesnici, ale v rámci těch průhledných kepů, ano, dají taky vlastně, pardon, pardon, dají taky. Ne, nedají mi tu možnost. Enter velký musí mít červený. Kdežto v neprůhledné, v neprůhledné, neprůsvitné verzi můžu mít velký enter zelený, stejně jako malý enter. Jo? A nebo můžu mít malý enter červený to je, to je nějaký blbý, ne? To úplně nechytili. To úplně jako neudělali dobře, soudruzi. To je trošičku škoda, to je taková jako, řekl bych, limitace. V rámci toho vlastního projevu na kustom klávesnici. U naše je pěkně udělaný. Celý bych řekl jako, že ta klávesnice je hodně OK, je hodně dobrá. Jo, výborně, precizně zpracovaná, nemám z toho vrzavý dojem, nemám z toho nějaký nepříjemný svrbění, že někde něco brzo upadne. Líbí se mě, že se mě nevytahují mikrospínače s tou manipulací s klávesama, to jako taky docela cením. A ještě vlastně teda rozdíl mezi tou Double Shot klávesou je, že ta je dvouvrstevná, kdežto ta Shine Through má jednu vrstvu a v horní části je prolajzrovaná. A ještě tady mohli třeba udělat trošičku vizuální oddělení šipek, jakože šetřší nebo trošičku jinou barvu. Další, co mi tady postrádá logiku, je mezerník. Proto jsem se do toho teďka pustil. Uchycení mezerníku. Tak, tady je vypodložkování, který verze 1 nemá, ale ty mezerníky jsou absolutně identické, kdyby tady třeba bylo nějaké prolajzrování, jako ze space znakem nebo něco takového, ani neceknu, ale sem tam některé věci úplně nedávají logiku. To ovšem ničemu nevadí, že ano. Potom mě fakt trošičku mrzí, že jsem tady nedostal takhle zelený enter. Trošičku blbý. A to tady mám úplně zbytečně dva vysoký entry, kdybych náhodou měl takovouhle klávesnici, že? Což samozřejmě nemám. To jsou misty, misty takový hlody našich Číňanů. Na to, že tuhle tu klávesnici vyrábí keyboard enthusiasts, Jo, jakože borci zapálení do custom klávesek. Tak na rovinu řeknu, že teda to mohli být trošku větší entuziasti. <laughs> Doslova do písmene. Numlock, Je docela zajímavý, že se držej těchto těch znamínek děleno například. Jo? že tam není to klasický lomítko, ale je tady opravdu znamínko pro děleno. Stejně jako tam není hvězdička, ale je tady x pro krát. To mně přijde obrovsky, obrovsky kuriózní. Mně prostě přijde hrozně zvláštní. Pokud já se nepletu, měli bychom být kompletní. Ano. OK, zasneme výraznější světlo. Já musím nechat jednu věc. Mně se líbí, jakým způsobem ta klávesnice svítí. Je to krásný, čitelný. A podáme verzi menší, verzi 75. Osobně bych řekl, že ta verze 75, toto je nejsilnější možnost podsvícení na 75C, má o slabší letky, než má R96. Změníme si podsvícení na červenou, podíváme se. Ano, ta červená je tady hodně výraznější než tady. Ta je rádo, že to svítí, rádo, že je to vůbec nějak jako vidět, jako shine through A tady mi ta rudá z toho vyloženě září Je to příjemný je to hezký takhle Tohle si mě fakt líbí já když zvolím fakt třeba tu oranžovou dobře tak jsem to přejel OK A uberu si, uberu si. Na podsvícení tak je to takový podobný level Přitom tady to mám Namaxovaný tady tady to víc nejde Ale obě dvě ty klávesnice v té verzi 2 mají kovový šasí, jsou robustní, jsou příjemný, tady je 4000 mAh, tady je 4000 mAh a já říkám ano, byť má své nedostatky, tak téhle klávesnici říkám ano, se vším všudy. U této klávesnice se mi ještě nestalo, že bych měl problém s odezvou, že by mě nějak kolabovala, že by mě vynechávala stisky na bezdrátovém provozu. Jenom je vždycky otázka chvilky zvyků adaptovat se právě na ty mikrospínače, který si člověk vybral. Ty vystérie, ty fialové jsou příjemný, jsou měkčí, ale jsou vodost hlučnější. Já tady prostě říkám, tohle je OK tohle je dobrý, tohle je příjemný, je to přenosný, je to silně nastavitelný a jediný, co mě opravdu doslova do nechybí, chybí, na rozložení kláves a na nějaký limitování v rámci rozložení kláves se dá zvyknout, ale jediný, co mě doopravdy s touhletou klávesnicí chybí, je možnost vlastního přesně definovaného rozložení podsvícení, protože třeba s korzérem vezmu Corsair Wireless K100 já mám nadefinovaný svý barvy přesně podle kláves, jak mě to baví, jak mě to zajímá. Což ale tady nemůžu. A to říkám, že je doslova do prostě škoda. To je fakt škoda, že to nejde. OK. Vy mě do komentářů i tady do chatu dejte vědět, jestli vás baví kus tom klávesnice, jaká je vaše nejoblíbenější značka, potažmo, na kterou značku byste chtěli, abych se podíval, protože mě třeba kustom klávesky neskutečně baví. Já si je neskutečně užívám a říkám všemi deseti, nechoďte do těch zavedených značek. I když mám zavedený značky, mám tady Asus, mám tady Corsair, zkoušejte experimentovat, hledejte, co vám sedne. Protože tohle toto je třeba pro mě od pohledu velmi hezká, velmi funkční a velmi příjemná klávesnice a mám rád low profilovky, nemám rád vysoký zdvihy a tady mě to vyhovuje se vším všudy. Jinak na YouTube odebrat, lajkovat, sdílet, tady na Twitchi čeknout bíká. Na to je absolutně všechno. Já se s váma loučím. Přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívat si život, rozmazlovat se, experimentovat, nebát se toho. Hlavně být zdravý a být v pohodě. Za kim ciao?